Pane místostarosto, vy jste obhájil svůj post po 4 letech, to jste asi musel pracovat dobře. Tak já doufám, že jsem dobře pracoval. 4 roky jsem se snažil rozvíjet městskou část a myslím, že jsou i tady hmatatelné výsledky, takže doufám, že to voliči ocenili. Tak se pochlubte, co se povedlo. V mojí gesci byl a stále je částečně územní rozvoj, architekt městské části a organizace zřizované městskou částí. Podařilo se mi v těchto gescích dále pokračovat. Konkrétně jsou to primárně územní studie, kde nejvýznamnější asi územní studií, která je nyní ke konci projednání, je tady na Palmovce. Je to, jak všichni známe, velmi neutěšené území, ale díky této územní studii už chytá konkrétní rysy a v brzké době na tom území zaznamenáme velmi silný rozvoj a změny k lepšímu. Dejme tomu, že bydlím na Palmovce, na co se můžu těšit? Co se změní a za jak dlouho? Tak myslím, že obyvatelé se v brzké době můžou těšit na celou proměnu Palmovky. Počínaje novým náměstím Bohumila Hrabala, pak proměnou celého autobusového nádraží, které zmizí a namísto toho bude projekt Palmovka One, které bude mít spoustu bytů, ale i obchodního parteru, obchodů a tak dále. Dále se nám povedlo rozuzlovat složitý problém, co se týká bývalé radnice na Palmovce. To je to známé torzo, které mělo být původně radnicí Prahy 8, ale po mnoha dlouholetých problémech a právních sporů si tuto budovu převzal, takzvaně odsvěřil magistrát a v dnešní době se jedná, že by to v této budově, že by mělo být sídlo Mezinárodní vesmírné agentury. Dále by tam měla být na Palmovce významná promenáda, která by spojovala Palmovku s Karlínem. Když se přesuneme dále k centru, tak na straně u Vltavy by měl vznikat takzvaný Rohan Park, který je teďka ve fázi koncepční studie, kterou zpracovává IPR. A celkem si myslím, že i když to teď nevypadá, tak na základě té územní studie, která významně stanoví nejenom kde by měla stát jaká budova, ale i dopravní situaci, tak si myslím, že obyvatelé Palmovky v relativně velmi brzké době, řekl bych třeba do 3 let, začnou zaznamenávat významné změny a život na Palmovce se určitě výrazně zlepší. Já se ještě trošku vrátím do toho minulého volebního období, malinko jsme to zamluvili. Kdybyste měl říct jednu věc, na kterou jste za ty poslední 4 roky nejvíc pyšnej, co se vám povedlo? Tak je to určitě územní rozvoj obecně, protože v předchozích 4 letech to zde bylo pole neorané. Co se týká městské části Prahy 8, tak je to 2. až 3. největší městská část a nebyly tady žádné procesy v územním rozvoji, nebylo tady kvalitní územní plánování, nevznikaly žádné územní studie, nebyla tady žádná předvídatelnost pro investory, jakým způsobem, kde a za jakých podmínek můžou stavět. Udělali jsme spoustu jak plánovacích dokumentů, ale i koncepčních, strategických a myslím za ty 4 roky oddělení plánování a rozvoje zaznamenalo obrovský rozkvět a pomohlo tím svojí dennodenní prací, pomohlo městské části se v této oblasti, v této gesci opravdu rozvinout. Před začátkem rozhovoru jsem se vás zeptal, jak se máte, jste říkal hodně pracovně. Co si vlastně mám představit pod pojmem hodně pracovně? Jak vypadá běžný pracovní den místostarosty městské části Praha 8?
Každý den je jiný. To musím zaznamenat, že každý den má úplně jiný charakter a dynamiku práce. To znamená, asi určitě začíná v kanceláři, první schůzkou, poté jsou to interní schůzky, ale jsou to samozřejmě i schůzky s občany, jsou to různé komise, výbory, je to příprava na zastupitelstvo, je to příprava zastupitelů, příprava materiálů na radu, je to komunikace s vedoucími odborů a v neposlední řadě určitě častokrát i chodím do terénu v případě, že mě chce někdo poukázat na nějaký problém nebo vyřešit konkrétní situaci, tak je dobré, nebo aspoň s tím mám dobrou zkušenost, jít se podívat konkrétně na to místo, abych to neřešil od stolu, protože na místě pozná člověk úplně nejvíc, co se týká toho území. No, pak to jsou určitě schůzky spolupráce s magistrátem. Myslím, že a těším se, že jestli už magistrát konečně dospěje k nějaké koalici, tak je to působení i v některých výborech, kde bych rád přiložil ruku k dílu a pomohl magistrátu pracovat. Například? Historicky jsem byl členem majetkové komise, ale vzhledem k teď mé gesti a těch 4 letech, kdy jsem nazbíral tady velkou zkušenost s fúzejním rozvoji, tak bych rád byl členem výboru pro územní rozvoj na magistrátu, v případě v výboru pro energetiku, protože jsem členem dozorčí rady Pražské plynárenské, která si myslím, že i díky vhodnému managementu přečkala tuto významnou krizi a taky díky finanční injekci. Taky díky finanční injekci, to určitě, ale na to, jak ta situace vypadala velmi kriticky, tak si myslím, že Pražská plynárenská se s tím vyrovnala velmi dobře a což značí i samozřejmě teď hospodářské výsledky, které se neodchylují od plánu. Takže i ta energetika a výbor pro energetiku jako člen by mě určitě zajímal a chtěl bych na základě mojich zkušeností tam pomoct. Mluvil jste o setkávání s občany, což je určitě cenná zpětná vazba. Byť když to takhle člověk říká, tak to zní strašně, ale máte nějaký systém na udržování kontaktů s občany, aby člověk jako místostarosta nestratil takový ten kontakt s realitou? Určitě. Už za ty poslední roky jsem v tom chytil, nebo na základě mojich poznatků mám k ním určitě blíž, protože už ty lidi konkrétně znám spolky, znám místní obyvatelé, samozřejmě ty aktivnější, kteří řeší nějaké své okolí, nějaký svůj problém, kteří se zvykli na mě se obracet. Častokrát jsem vyšel ven ze situací nebo s problémem, který mě osobně velmi tížil a chtěl jsem tím pomoct místním obyvatelům. V neposlední řadě musím zmínit tady trošku takovou nestandardní situaci z pozice magistrátu, který tady bez ohledu, aniž by to komukoliv oznámil, tak umístil vedle Libeňského mostu městečko pro bezdomovce. Nekritizoval jsem to, že tady magistrát chce pomáhat potřebným, ale kritizoval jsem to, že to udělal za prvé to umístění Tesco-domků zde umístil bez stavebního povolení, což ukázalo i místní šetření, kde dostali od stavebního úřadu výzvu k odstranění. Neskonzultovali to ani s městskou částí, nikdo o tom tady nevěděl a tyhle věci, pokud městská část neví, tak to nemůže ani nějakým způsobem obhajovat. Historicky magistrát se pokusil několikrát na městskou část umístit zařízení podobného charakteru, ať to bylo pro drogově závislí nebo pro bezdomovce. Nikdy se nás na to neptal
A pak ale se nemůže na druhé straně divit, že občani protestují. A já se vždycky na ty věci dívám z pohledu svého, jestli mě by se líbilo, kdyby mě někdo vedle bydliště umístil městečko pro bezdomovce nebo drogově závislí, a já mám děti a nechtěl bych, aby chodili v blízkosti takového zařízení, protože bych samozřejmě měl o ně strach. Takže já musím a chci ty občany chránit i touto formou, že na to upozorním a tlačím na magistrát, aby postupoval jinak a lépe v těchto formách, aby nám o tom říkal, aby se řídil podle stavebního zákona a aby rozmisťoval primárně takové zařízení rovnoměrně po celé Praze, po všech městských částech, protože městská část Praha 8 je velmi štědrý poskytovatel a historicky dokonce na prvním místě z městských částí a je nutné, aby se podílela celá Praha, všechny městské části, ne aby městská část Praha 8 končila jako odkladiště potřebných. Pojďme ještě k vám osobně. Když jste zmiňoval umístění těch buněk pro bezdomovce, tak jste se zmínil o tom, že máte děti. Dokonce máte čerstvý přírůstek do rodiny. Tak jak se cítíte jako čerstvý otec syna, jestli to můžu prozradit? Ano, mám 4měsíčního syna. Je to krásný, to teda jsem za to strašně rád a děkuju za něj. Přítelkyně má ještě dceru, takže 7letou, tak jsme teda 4členná rodina. Já jsem dlouho otálel s rodinou, takže jsem byl hozený trošku do vody. Učím se všechno jako otec. Samozřejmě častokrát ta situace doma není jednoduchá, protože já jsem nebyl zvyklý vychovávat žádné děti, ale snažím se ke všemu přistupovat mírně, snažím se rodině věnovat a strašně moc se těším na vývoj a na ty první krůčky, na první slova. Syn se jmenuje Tadeáš a v podstatě je to taková jako exponenciální křivka, kdy se narodil, tak jsem byl jako moc rád, ale jak už začíná registrovat, a to asi každý jako táta zná, tak se na ně čím dál tím víc domů těším, protože čím dál tím víc reaguje a dává různé posunky. Asi kdo to nezažil, tak to třeba tolik se do toho neumí vžít, ale naopak kdo jo, tak ví, o čem mluvím. No a těším se na ně, že to bude můj parťák. No. Člověku to změní pohled na život. Absolutně. To teď kolegové, kamarádi, který potkávám, tak říkají, no z tebe se stal fotr. No a říkám, no tak to mám strašnou radost, že teda vypadám jak fotr, ale jo, už jsem táta, těším se, až to uslyším, že mi řekne syn táto, tak to jsou asi jako momenty, které se nedají zapomenout a moji třeba některý kamarádi i mladší o dost už děti měli, tak jsem si připadal takový trošku už méněcenný mezi nima, protože jsme měli třeba nějakou partu a najednou oni jeli na dovolenou s dětma a co bych tam dělal bez dětí, jo? Takže už jsem byl takový trošku i jako někdy vystrčený z toho našeho kolektivu a takže jsem strašně rád za to, že můžu mít prostě syna a rodinu. Když opustíme tuhle velmi milou záležitost, četl jsem o vás na internetu chovatel ovcí. Co si pod tím mám představit? Teda ne, že bych nevěděl, jak vypadá ovce, ale chovatel ovcí jako skutečně, nebo je to nějaký koníček? Ne, jako skutečně. Já mám registrované hospodářství a je to můj velký koníček. Nijak si s tím nevydělávám, ale já jsem duší zemědělec, to jsem asi zdědil po mojich předcích. A já mám strašně rád zvířata. Odmala máme v rodině psy, kočky, teď se kolem mě pohybuje
Doma se, včetně mojí rodiny, 4 psy a 1 kočka. A v podstatě bez těch zvířat si to nedokážu moc představit, i když přítelkyně je taková jako hodně na pořádek a nechce je za stolik pouštět třeba do bytu, ale já abych se zvířatama žil klidně ve obejváku, mně to je jedno, že po mně skáčou. A navíc ještě teda, co se týká toho jako skotu nebo dobytka, tak jsem asi před 5 rokama jsem si pronajal pozemek a pořídil jsem ovce, krávu, konkrétně 1, a mám asi 40 slepic. Ovce, ten počet se tak různě mění, protože z ničeho nic. Nejdřív jsme pořídili 5 ovcí, pak jsme pořídili 1 malého beránka, ten se furt nezdál, najednou ten koukal a všech 5 ovcí bylo těhotných, takže jsme měli malý, ty jsme prodali, tak teď se ten stav těch ovcí se tak různě mění. Teď mám zrovna smutnou zprávu, že si teď na ledu si 1 ovce zlomila nohu, tak čekám, jestli to rozchodí, anebo jestli ji teda budeme muset dát do klobás. Skopou jí? No jasně, takže uvidíme. No. Kde na to berete čas, proboha? Tak určitě víkendy. Já jsem pravidelně já to mám v prostředí naší rodiny chalupy, takže my tam jezdíme, babička pořídila chalupu a jezdíme tam v podstatě celá rodina už dlouhý léta. Takže to okolí tam znám velmi dobře a jezdím tam v létě i v zimě, ale samozřejmě bych se o to nezvládl starat sám. A tím, že tam mám spřátelenou rodinu, tak tatínek kamaráda je v důchodu, tak se o to stará. Tak to, až se syn postaví na nohy, to bude mít krásné dětství. To bych strašně rád, musím ho tam naučit jezdit. Taky ale partnerku tam musím naučit jezdit, protože ta je trošku městská a ráda by třeba jako jezdila i někam jinam než na chalupu, což jsou naše lehké takové třecí plochy, protože padne pátek a já už koukám směr sever, už jako jsem nervózní, že bych strašně rád vyrazil. Ona se trošku jako kroutí, no tak uvidím, to bude trošku problém. Lehké partnerské třenice k životu patří, to je úplně normální. Pane místostarosto, úplně na závěr, bavili jsme se o tom, co bylo, pojďme si říct, s čím byste byl spokojen, až se za 4 roky přiblíží konec vašeho 2. mandátu, tady na městské části. Tak já bych si přál, ať koaličně se tady nepohádáme. Zatím to vypadá, že tím, že navazujeme na už započatou práci, tak to nevypadá, že bychom si měli nějak jako tu snahu rozvíjet městskou část tady nějak kazit. A můj cíl je, aby v mé gesci konkrétně, to znamená v tom strategickém rozvoji, aby ty plány, které tady jsou zatím jenom na papíře, aby aspoň část z nich byla realizovaná, protože i kdyby polovina těch územních studií nebo jiných projektů byla opravdu realizovaná do fáze výstavby, tak se městská část obrovsky promění a občané, nejenom občané městské části, ale celé Prahy uvidí, že jsme tady opravdu něco udělali. Tak jo. Já vám zcela upřímně přeji, ať se vám daří pracovně. Děkuju. Co nejméně partnerských třenic a hlavně dětská, ať jsou zdravé. Moc krát děkuju.